čestné právo. A nestarosto obce je psí. Zkazujeme kamarádi pozdravovat, zda můžeme do vaší obce vstoupit na sud nebo na dva vykolenovati. To kdyby se vám trefilo do naší společnosti přijíti, abychom vám mohli dát připíti. Za všechny vám různě ví, co na hubu dostanou, to si nechaň. Prosím o laskavé povolení. Vážený pane richtáři, koledníci, já vás vítám v obci Větřní a než povolení vydám, zeptám se, co znamenají vaše symboly, co znamenají například ti střapatí. Děkuji, já vám toto představím hned. Takže v koledě je nás 14, jako zastavení na, 14 zastavení na křížové cestě. V koledu vede matka Masopust, to je ten třapatej. Třapatej je proto, že v ráji lidi chodili, jak se říká, lehce odění a aby ty jednoduché partie nebyly moc otevřené, tak to měli představu jako lístky. Za matkou Masopustu jde hejtman, má zbraň píku, pak jdu já jako richtář, mám právo, my dva představujeme jako představen soloce, jako starosta, místo starosta, pak jsou dva s těma zbraněma, to jsou končele, což představovalo jako stráž u hrobu Ježíše Krista, když byl ukřižován. Další dva, ty, co mají ty věnečky, tancmajstři, ty obveselují naše slíčné děvy. A poslední dva v koledě, což vypadají ty s brašnama, to jsou naši výběrčí, kteří se starají o naší finanční stránku. Takže vidím, že koledníci jsou připraveni. A co klobouky? Co vaše klobouky? Co znamenají? Takže když bych vám představil klobouk, začínáme nahoře pět růžiček, jako pět ran Krista Pána, jalovec, což představuje trnovou korunu. Jednotlivé růžičky představují, že z každé kapky krve vykvětla jedna ta růžička. Tady dole ty šerpy představují pot a krev, která stýkala, když byla Ježíši Kristu nasazená trnová koruna. A další symboly? Další symboly, když bych vám takhle představil, máme šerpy, což představuje jako roucho Ježíše Krista. Píku máte, ta je také důležitá. Myslím si, že nám nebrání nic, abychom přistoupili k povolení, které s dovolením přečtu. Vážení koledníci, já, starosta obce, vám svolení dle vaší oupěnlivé žádosti dávám, ale toliko na srdce vám kladu. Veškeré okrádání občanů, pocestných, bezdomovců, mravní narušování či dokonce przení mládeže nedospělé, týrání zvířectva domácího i potulného, jakož i bezdůvodné ničení majetku obecního, spolkového či soukromého, stejně tak žebrotu vám pod hrozbou okamžitého ukončení reje masopustního zapovídám. Dále vám tato pravidla a povinnosti stanovuji. Zhlukování občanů, které během masopustního průvodu nastane, ať není osobami fanatickými zneužíváno ovlivňování jejich politického smýšlení, aby to nedopadlo jako nechvalně proslujem v roce 48. Na masopustní merendě restaurace Slávy, která je majetkem soukromí, zajistěte přítomnost nejméně dvou hasičů, dobrovolných, k hašení kdykoliv způsobilý, to znamená střízlivý. Ať nevypukne požár, jako při nechválně proslulém hasičském bále v roce 68 v obci nedaleké. Masopustní veselí na volném prostranství obecním, ať nejpozději do půlnoci dnešního dne ustane, aby občané zbožní ve spánku, ve svém nadměrným hlukem a výtržností rušeni nebyli. Opilcové případní, kteří ve škarpách a jiných místech viditelní po masopustní merendě odpočívati budou, ať jsou nejpozději hodinu před mší svatou odstranění. Vše ostatní, co po masopustním reji na území obce zbyde, nech nejpozději v této lhůtě také zmizí. Tomu vám dopomáhej Bůh. Tuto cihly máte u sebe
samozřejmě nejstřízlivější z vás po celou dobu masopustního reje, aby vám nikdo nemohl nic komplikovat. Bratři kamarádi, povolení máme! Co to znamená?